Zkuste! Já jsem David Buchtela. Ale však čemu to říkám? Vy mě znáte. Teď já jsem z Donáha. No ní? Já vám co si řeknu, to nezachápete. Normálně včil v červnu, je to 10 roků, co za mnou přišel Jarek s tím nápadem bláznivým, že když jsme bez té roboty, že bychom se mohli zevlect, jak ti stripteři z Prahy. Kura! Zevlect! Já se nerad zevlíka mají doma před vlastní robu. A teď před 1000 bab? Tuž to ani omylem. No vidíte, to jsem mu řekl a stejně jsem se zevlek. A nejen já, všetci jsme se zevlekli a ukázali jsme hole dupy. A nejen dupy. No dobré, ale co včil s tím? Kura, co včil s tím? My jsme to hráli 124 razy krát. Tuž to stačilo, ni? Nestačilo? Však, kura, podívejte se na mě. Podívejte se na mě, no pořádně se podívejte. Mi bude za 8 roku 65. Kdo by se chtěl furt dívat na takého starého hříba? A tož jsem šel za naším ředitelem. Říkám, šéfe, zrušme to. Kura, už toho bylo dost. A on, jestli jsem se nezbláznil, že to je hit, divadelní hit. Kura, že je furt vyprodané. Jak by to nemělo být furt vyprodané, jak furt chodíte? Kura, proč furt chodíte? Vy jste to viděli už kolik razy. Vím, že někteří byli aj po desáté. Že ní? Dobré. Ať zvedne ruku ten, kdo to ještě neviděl. No jasné. Vás bych spočítal na prstech jedné ruky. Takže víte, co zrobíme kompromis, já? Ti, co to neviděli, hura do fronty, kupte si lístek. A ti, co už to viděli minimálně raz, aj po desáté, to je jedno, utrum sejte doma. Jasné? Domluvené? Richtig. Vy jste mi to věřili. Vy jste mi naletěli. Já jsem si robil prču. Samozřejmě, že jsme rádi, že chodíte. A choďte dál. A klidně, ať je vyprodané ještě dalších 124 představení. Nám to nevadí, teď my se těšíme. Všichni herci, vlasenkářky, rekvizitářky, oblíkačky, bufetářky, aj pan vrátný. Přijďte, dovolte a vemte aj sebu tatu, mamu, strica i tu paní, co vám půjčuje klíče od mandlu. Dovolte všetci, my se těšíme. Jo, mezi náma. Tak kdybyste chtěli vidět aj kajaký bonus, zežeňte si lístek do první řady. Tož, zduste, těšíme se.